my redemption. Head on. My task doesn't end here. You die just like the rest. Cry about it. I'll take you for a ride! A punishment you can feel. You knew this was coming. No one rests until this is done. I was made for this. The dragon is sated. Bless your heart. We're gonna make a good team. I can feel it. Like my ride? Perfect. Bow down. Try and keep up. Damage increase. Predictable. Not so fast. Goodbye. Takže jo, čau, tady je Tranquilly, vás vítám u nového videa ze hry Overwatch 2 a je to jak s náma nová sezóna. Takže, trošku si zrekapitulujeme, co se stalo. Jde o to, že máme novýho hrdinu, je tady vlastně, že nová mapa, byly reworknutý vlastně, že hrdinové ve Stadium, co jsem tam tak viděl. Samozřejmě nový mythic skiny, jak na zbraně, tak na hrdinu. Samozřejmě nový Battle Pass, ano, to je to nejdůležitější. Nevím, co na začátek, jak začít. Začneme asi teda od hrdiny. Jmenuje se Xion. Xion, krásný, hele. Za mě mega super. Já si myslím, že si ji můžeme prohlídnout, je to vlastně DPSko. Tak, pam, kde si to pro Hero Information tady, přesně tak. A podívám se rychle na schopnosti, jo. Nějak extra to nebudu ukazovat. Weapon, Kyra Pistols, Rapid Fire Anima Pistols, nevím úplný překlad, ale prostě rychle střílíme. Samozřejmě schopnost Execution, vystřelíme vlastně, že střely nebo prostě do tvaru X. Takže tak, Evade, Dash and Briefly Gain Overhealth, takže se vyhneme a získáme na chvilku prostě víc zdraví. Joyride, Rev your engine, reactivate to dismount and launch your bike forward. Takže získáme vlastně, že na chvilku takovouhle motorku a můžeme ji vystřelit na naše nepřátele. Jednoduchý. Perky nebudu procházet, to nechám na vás, ať si už tak projdete. Ultimátka. Satsuriku Spree, rush forward 3 times in a storm of gunfire. Pohyblivější Reaper ultina, jo, řekl blbě. Za mě prostě taková Reaper ultina rychlejší jenom, no. Takže to by tak bylo asi. Už má i skiny, má vlastně, že už legendární skin, ano. Cyberbiker. Celkem pěkný. Asi v pohodě, no. Není co k tomu říct. Tak, Battle Pass, projdeme si jenom skiny. Podíváme si na skiny, co to vůbec je. A podíváme se taky ještě pak do shopu na skiny, ano. Tak tohle je vlastně, že hnedka freečkovej na levelu 1 v Battle Passu. Celkem jako takový nic moc za mě, hrůza, děs bez, je to vlastně, že na Freyu. Takže tak. Tady pak máme hezký legendární skin vlastně, že Street Rebel. Je to vlastně tady pro Lucia, mega hustý, mega pěkný, líbí se mi. To samý tady pak máme vlastně, že Matsuri skin, je to vlastně, že na Junkerta, taky hezký. Líbí se mi tady ta maska na zádech, to je hustý. A celkově i to oblečení a styl. To je jako fakt pěkný. Je to level 30. Na levelu 40 máme milovaného Hazarda. Je to teda epický, řeknu OK, tohle je v pohodě asi, no. Nic extra. Pak je tak i vlastně, že epický skin vlastně, že na našeho Harambeho.
Na našeho Winstona, win-win. Taky epic, taky OK, jo. Nic strašného. Na to se dá hezky koukat, jo. Je tady Vigilante skin vlastně, že na Genjio na levelu 60. V Battle Passu, mega hustý, mega pěkný, líbí se mi. Krása. Je tady epický skin Zenyatta s názvem Lantern. Asi jo, hele. Trošku ta hlava, ten v obličeji se mi trošku nelíbí a trošku ty orby, no. Oblečení luxus, no. Ale je to jenom epic, jo, co chceme od epiku. A pak vlastně, že na 80 máme Sombru. Tak a tohle je Legendary, je to Legendary, přesně tak, Summer Festival se to jmenuje. Celkem pěkný, jo, proč ne? Tohle je celkem hustý. Jde o to, že teďka teda Battle Pass začal tento týden, řeknu v úterý středu, tak nějak ten přelom. Já už jsem tady nějaký hry odehrál, už vlastně jsem tady něco nazbíral, pár odehraných her mám, tak jsem získal tady zatím 4 levely. Samozřejmě jsou tady i pak vlastně, že tady tyhle titly. Je tady vlastně Tourist, Story Trouble, Claw Machine Pro, je tady Cafe QT, Festival Fury, Spellbound Mage. Tady ten si titly se opakujou, jo, tady ten Spellbound Mage byl vlastně, že když byl Mythic skin na Widowmaker, jo, takže tohle si pamatuju, že tam bylo, protože má čarodějnický kostým, nebo čarodějnický prostě skin, a tak to si pamatuju, jo, takže když to prostě nezískáte, nic neděje, zase se opakujou, jo, takže je tady pak Sweaty, a je pak tady Offer Caffeinated. Tak tohle by bylo asi taky dobrý. Jo, chtěl jsem teda ten shop, podíváme se ještě do shopu na skiny. Je tady vlastně, že je bundle. Jo, Koupang, Legendary, ale jo. Nejsem asi fanda velký. Barevně to je jako pěkný, pěkně mají to sladěný barevně, no. Líbí se mi tady roztrhlý koleno. A pak tady ten Cyberbiker. Tak, co tady mají, tak je pak vlastně, že jasně. Jo, to jsem narazil na tohle. Starter Pack radši Season 3. Business Chick, to nepojmenovali Business Chick, to fakt. To je crazy. Tak, je to vlastně skin na Domínu, no, pěkný. Zaskočili mě jménem, nebudu kecat. Stray Rebel, hele, takhle jsem ještě neviděl. Na kočku, mega luxus, zase 100 let schovává za paywallou. Všechny nejlepší skiny jsou prostě za paywallou, nic ve zlým. Trošku mi to... Připomíná mi to trošku styl jednoho skinu Liveweavera. Teďka asi nespomínu, jak se jmenuje, můžeme se ještě pak na to podívat. Street Rebel, hele, tohle je takový už na Mercy takový obyčejný za mě. Wujang pořád pěknej, no jo. A Junker Queena ukáž. Nezvyk takhle vlastně, že to oblečení spodek prostě. Ale pěkný. Matek Vinko, teda. Trošku ten účest nevím. To je za mě mega pěkný, tak se ji vlastně koupit zvlášť, pokud nechcete to vlastně, že tak ten mega bundle. A pak je tady vlastně ještě Poolside mega bundle. Ten asi prohlížet nějak nebudu, to nechám jen takhle. A eSports Unwalled mega bundle. eSport mě nezajímá vůbec, takže to nic. Mythic. Co je tak v Mythicu? Je tak vlastně, že nová zbraň pro Hanza. Takhle ukážem, podíváme se, viděli si vlastně teďka v traileru. Jo, jen to takhle necháme. A je tak vlastně, že na Illari. Nemá Illari už vlastně taky nějaký ten Mythic? Se budu muset podívat. Mythical. Protože já mám pocit, že už měla, nebo si to pletu... Že bych si to pletl s někým, počkej, podíváme se. Od spodu. May měla Mythic. Tak to jsem zaspal dobu. Tak se píše, že se vrací další sezónu. Tak to jsou zvědavý, to bych si koupil.
A dadadam, sonduju, nevidím. Tak to vypadá, že asi neměla, ne. Tak dobrý, aspoň zvolili něco, co nemělo mítik, takže to je v pohodě. Ale otevřeme si tady lootboxík. A je tady vlastně nová mapa, jo. Neon Junction, ale tu já nechci, já chci King's Row. Je tady teda, že jo, reduced loss, takže když člověk prohraje, tak nepřijde o tolik bodíků, ale... landslide, vyhráli převahou. Sakra. Já si dám heala. No nic jiného mi taky nezbyde. Viděl bych to možná na Mercy, nebo kočku. Ne, necháme si LVčko. Jo, to se taky mohli vidět v traileru. Je tady až vlastně, že dá se zabanovat až 5 hráčů, nebo 5 charakterů. Říkejte si tomu, jak chcete. Já tady někoho tak zvolím, ale určitě nechci tebe, nechci Junker Queenu a nechci třeba tebe. Tak, tady se vlastně, že jsou nějaký skóre, je tam nějaký skóre vlastně vašeho týmu, jo. Moga, Zarya, Widowmaker, Mercy, to se to nějak spojilo podle vlastně, že počtu bodů a měl být ještě na vrchu jeden, počkej, měl být ještě 5. Tak jestli se takhle dohodlo jenom na 4, tak to jo, protože bývá normálně 5 teďka zabanovaných. Jako mega pěkná mapa, líbí se mi dost. Tady pak vlastně projíždí vlak, který by vás mohl srazit. Ups, ale už jsem zašel moc daleko. No, takže tady bych moc nekempil, že jo. Tak projíždí a pak to člověka zabije. A to my nechceme. Ale bych se dostal semka na vrch, tak počkej ještě. Ne, tak se nedá bejt, škoda. Škoda, že na té šikmý střeše se nedá bejt. Ale léčíme o 106. Jo, vlastně ten nový hrdina je zvolený vždycky, jo, takže každou hru ho potkáte. Dokud lidi nepomrzí, nebo dokud prostě neuběhne pár týdnů, tak pořád tak bude. A mohl jsem chytit, ale byla trošku schovaná. Bacha. Ne, umře. Tak, teďka vlastně, že tohle musíme ubránit. Záda. Bok. Léčíme krásně, tam mám akorát umřela ta Orisa jednou. Help us. Pojď, hele, hnedka ultím. A vidíte motorku, vidíte ju, jo, a hodila ju. Docela krásně to bráníme. Musím se pochválit, nebo musím nás pochválit. Týmová práce samozřejmě, týmová hra. Máme teda ještě 2 minuty. Nejsem zvyklý hrát na tuhle stranu. Defend vlastně. Tak to jsme zachránili od Doomfista. Good. Tam ho zabili krásně, super tým. Krásná hra.
Myslím si, že to máme krásně pokrytý. Mám bych teda trošku strach z jejich Sigmy, ale už nemají Sigmu, ne, počkej. Co to měli? Rodoga určitě neměli. A musíme jít připravený kečovat. Záchrana. Oh, dobrý. Hustý. Tak, všichni připravený ultiny, takhle to má být. Roudok. Oh, chtěl chytit. To drtíme to. Přežij. Ne! Minul jsem target, ale krásný defend. A teďka si to prohodíme. Mega dobrý. Nice. 7000. Wow, držíme se stejně s healerem naším. A oni zaostávají na healech. Jdu s tankama. To už je hnedka tady, aha. Dost blízko, no. Nám se stačí zabrat jednu třetinu potřebujeme. Nevidím, nemám výhled, nevidím. Sorry, borečci. Ale už je kosíme. Už umřel tank, umřelo jedno DPS, teďka už to padne. A je to doma. Je to GGčko. Nice, povedlo se krásně. Samozřejmě endorsement jak Senpai a líbil se mi tak Johnny. Tak jsem vám nedal ukázku hrdiny, ale viděli jste v schopnosti v akci, mega dobrý, hnedka získala vlastně, že potg, takže tak. Tohle to byla jen taková rychlá ukázička pro vás. Yes, 6, Johnny to dokázal, Johnny hrál pěkně. Takže jo, ale já vám moc děkuju a zase někdy, čau.